Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 3: vyvození číselného oboru, orientace na číselné ose. Prohlédneme si úvodní žlutý rámeček. Vidíme zde číselné osy. První číselná osa je od 0 do 1000 a jsou zde popsány stovky. Další číselné osy jsou podrobnější a jsou jenom to nějaké stovky. No, podíváme se. Na video tam to bude podrobněji. Tak nejdříve by se nám měla objevit ta osa po stovkách. Takže jdeme počítat po stovkách 0, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Tak a některé stovky tam byly podrobnější. Takže šestá stovka, což je. Od 501 do 600 je zde po desítkách, takže můžeme počítat 500, 510, 520, 530, 540, 550, 560, 570, 580, 590, 600 ale kdybychom chtěli počítat po jednotkách, které jsou zde také znázorněny, tak třeba začneme tady, to je 568, 569, 570 a další 571, 572. Podobným způsobem zde máme znázorněnu sedmou stovku, ta je od 601 do 700, je zde po desítkách. Osmá stovka, to jsou čísla od 701 do 800. Devátá stovka 801 až 900. No a do tisíce poslední desátá stovka 901 až 1000. Tak, tak jsme si trošku na číselných osách představili čísla od 0 do 1000 a podíváme se na interaktivní cvičení. Určitě ve kterých stovkách se nacházejí daná čísla a přesuňte je. Hm? Tak jdeme na to. Hele, tady nějaká morčata a budeme je dávat do klece. 568. Tak, kam patří? To je v rozmezí 501 a 600, čili to je šestá stovka. Sem, ano. 986. To je v rozmezí od 901 do 1000 a to je desátá stovka. 777. To je, ano, od 701 do 800 a to je osmá stovka. Tak, kam patří toto morče? Do desáté stovky. Morče 876. Devátá stovka. 550. 550, už jsem chtěl říct 555. Ne, jenom 550, a vy mezi tím už víte, že to patří kam? Do šesté stovky. Tak, mohli bychom pokračovat dál v těchto číslech, ale my se podíváme už napřed na řešení. Takže do šesté stovky patří čísla 506, 517, 549, 550, 568, 582. Do sedmé stovky 616, 620, 635, 659, 671, 693, do osmé 712, 725, 738, 741, 777, 783. Do deváté, a já to dočtu všechno. 801, 828, 842, 857, 876, 897. V desáté stovce. Jsou tato čísla z tohoto cvičení 904, 910, 937, 955, 969, 986. Snad jsem se nikde nesplet. Takže co umíme? Umíme jednotlivá čísla do tisíce zařadit do jednotlivých stovek.